Good morning. Dobré ráno. I count it a great joy to be with you today. Tak to je skvělé, že tady můžu být dneska s vámi. This is my first time to be in the Czech Republic. A to je poprvé, co jsem v České republice. So I consider it a great privilege. A je to opravdu velká pocta pro mě. A few years ago we were in Lithuania. A před pár lety jsme byli v Litvě. And we were preaching at a church in Kanaus. A kázali jsme v církvi Kanaus. When we checked into our hotel. A když jsme se ubytovali v hotelu. The worker at the hotel was from the Czech Republic. A pracovníci toho hotelu byli z České republiky. Maybe he was the first person I ever met. A to byl možná první člověk z České republiky, kterého jsem potkal. From the Czech Republic. Z České republiky. I was traveling with a young pastor from London. A cestoval jsem jednou s mladým pastorem z Londýna. And the young man at the hotel said, "You're going to have a great time in Lithuania." A on říkal, budeme mít skvělý čas tady v Litvě. He said, "Lithuanian women love English men." A on říkal, litevské ženy milují britské muže. And my friend said, "But we're married." A ten můj přítel říkal, já jsem ženatý. And the young man from the Czech said, "I won't tell anyone." A ten mladý Čech říkal, neboj, já to nikomu neřeknu. So the next morning, a další ráno, as we made our way to church, a jsme šli do církve, we went by the office, a jsme šli nejdřív do kanceláře církevní, and picked this young man up to take him to church with us. We picked him up to take him to church. Aha, this young man from the hotel. Aha, takže oni toho Čecha vzali s sebou do té kanceláře sboru. And it was the first time he ever heard the gospel preached. A ten člověk poprvé slyšel evangelium ve svém životě. And he gave his heart to Jesus that morning. A to ráno dal své srdce Ježíši. So he's the one that had a good time while we were in Lithuania. A to byl právě on, který měl skvělý čas v Litvě. Amen. Amen. What a joy it is to be with you. A jaká radost, že tady můžu být dneska s vámi. I want to say thank you to Pastor Camille for being my host. A rád bych poděkoval pastorovi Kamilovi za to, že mě sem vzal. Both here and in Poland. A tady a taky v Polsku jsme byli spolu. Last night we had the great opportunity to be with Pastor Paul at his home. A měli jsme včera večer skvělou příležitost být s Pavlem u něho doma. And we're so thankful for his hospitality. A jsem vděčný za vaši pohostinnost. And our prayers are with this family for the father. A budu se modlit za vaši rodinu, za vašeho otce. We also say thank you to Pastor Peter. Taky díky tobě, pastore Petře. For his hospitality. Tak za tvoji pohostinnost. It is very seldom. Je to velmi, sorry. It happens very seldom, not very often. Jenom zřídka se to stává. That I get to be in service. Že jsem na shromáždění. With the apostles Peter and Paul both in one church. S apoštolem Pavlem a Petrem v jedné církvi. So I'm especially honored today. A jsem velmi poctěn dneska. I'm thankful for a translator. A jsem taky vděčný za svého překladatele. So that you know what I'm saying. Že ví, co říkám. I have a friend who was preaching in one of the Pacific Islands. A mám přítele, který kázal v Pacifiku na nějakých ostrovech. He was not happy with his translator. Ale nebyl příliš spokojený se svým překladatelem. So he complained to the leaders of the church. A tak si stěžoval vedoucím místní církve. He asked for a different translator. A požádal o jiného překladatele. So the next night they gave him a different translator. A další večer mu dali jiného překladatele. He was so pleased with this man. A on byl tak potěšený s tím člověkem. When he would raise his voice, the translator would raise his voice. A když on pozvedl hlas, tak ten překladatel udělal to samé. When he would raise his arm, the translator would raise his arm. A když zvedl ruku, to samé udělal ten překladatel. He was so happy. A byl tak šťastný. He told them after the service how much he enjoyed the new translator. A říkal, jak si moc užívá toho nového překladatele. And they said, "We're sorry, brother." A on říká, my se omlouváme. Oni říkají, my se omlouváme, bratře. But he did not speak any English. Ale on nemluví anglicky. So I'm trusting today. A já důvěřuju dnes. That we will hear the same sermon. Že uslyšíme to samé kázání. I will not know the difference. Ale nepoznám rozdíl. 2 weeks ago. A před dvěma týdny. Maybe it's 3 weeks ago now. Možná 3 týdny už je to ode dneška. I was preaching at a crusade in Ethiopia. Jsem kázal na evangelizaci v Etiopii. It is our
pleasure to go to Ethiopia. A je to velká radost, že můžeme pracovat v Etiopii. For a crusade almost every year. A že máme evangelizaci takřka každý rok. When we invite people to accept Jesus as their savior. A když pozýváme lidi, aby přijali Ježíše jako svého spasitele. We give them one of these little books. A dáváme jim tady tu malou brožuru. None of us today could read this. A nikdo z nás to dneska není schopen číst tady na tomhle místě. But it tells a new Christian how to follow Jesus. A je tam napsáno, že nový znovu zrozený člověk by měl následovat Ježíše. And there's a place for personal information and follow up. A je tam místo, kde napíšou osobní informace. In our last three crusades in Ethiopia. A poslední tři evangelizace v Etiopii. We've had 50,000 people. Jsme měli 50,000 lidí. Receive one of these little books. Kteří dostali tady tu brožuru. That they've accepted Christ as their savior. Kteří přijali Ježíše jako svého spasitele. It is the most exciting time of my life. Je to jeden z nejskvělejšího období mého života. In 5 days in Ethiopia. 5 dnů v Etiopii. I see more people come to Christ than in a lifetime in the US. Jsem viděl víc lidí přicházet k Ježíši než za celý můj život v Americe. God is a good God. Bůh je dobrý Bůh. I'm praying for revival in the Czech Republic. A modlím se za probuzení v České republice. The great need of the world is revival. A ta obrovská potřeba světa je probuzení. The need of the church is revival. A potřeba církve je probuzení. In days of God's visitation. Dny Božího navštívení. More can be accomplished than in years of regular church. God can do more in days of visitation than years in regular church service. A když Bůh navštíví církev, tak během několika dnů může udělat mnohem víc než v průběhu mnohých let, které byly předtím. So we pray for God's visitation. My se modlíme za Boží navštívení. We pray with you as you reach these three cities this spring. A modlíme se, abyste tohle jaro zasáhli tahle tři města. May God give you a great harvest. Takže vám Bůh dá dobrou úrodu. We're going to read from the book of Ezekiel today. Budeme číst z knihy Ezechiele. I'm not a very long preacher. A nebudu kázat moc dlouho. I seldom preach more than 3 hours. Tak průměrně kážu tak 3 hodiny. I won't read the verses in English. We'll just let our translator read these verses 1, 2 and 3. Takže já budu číst v angličtině a náš překladatel přečte verše 1, 2, 3. A 37. Yes, I didn't tell. I'm sorry. Yeah. No problem. So, verse 1, 2, 3. 1, 2 and 3? Yes. And will you read in English or just check? No, you just go ahead. Okay. Spočilo na mě ruka Hospodinova. Hospodin mě svým duchem odvedl pryč a postavil mě doprostřed údolí plného kostí. Prováděl mě mezi nimi kolem dokola a hle, celá ta pláň jimi byla poseta a byly úplně vyschlé. Synu člověčí, řekl mi, mohou ty kosti ožít? Panovníku Hospodine, odpověděl jsem, ty to víš. Tehdy mi řekl, prorokuj o těchto kostech a řekni jim, suché kosti slyšte slovo Hospodinovo. I want to talk to you today about what God knows. Chtěl bych vám dneska říct něco o tom, co Bůh ví, co zná. The Bible teaches us that God knows everything. A Bible nás učí o tom, že Bůh ví úplně všechno. God knows all about you. Bůh ví o tobě úplně všechno. God knows where you live. Bůh ví, kde žiješ. God knows where you are right now. Bůh ví, kde jsi právě teď. God knows where you were yesterday. Bůh ví, kde jsi byl včera. God knows everything. Bůh ví úplně všechno. In theology, a v teologii, we say God is omniscient. A v teologii říkáme, že Bůh je vševědoucí. That God knows everything. Bůh ví všechno. The Bible says that a bird doesn't fall to the ground that God doesn't see it. A bird, a sparrow. Aha, Bůh ví, že když spadne pták na zem, tak on o tom prostě ví. It says that God knows how many hair are on your head. A Bůh taky ví, kolik máš vlasů na hlavě. I see that some of the men this morning make it easier for God to count. A dneska ráno jsem viděl některé muže, že pro Boha to bude jednodušší vědět, kolik má vlasů. But whether you have lots of hair, přestože máš hodně vlasů, or just a little hair, nebo málo vlasů, God still knows. A Bůh pořád ví, kolik jich máš. He knows all about us. On ví všechno. Sometimes in the church there are people who are prophets.
A někdy jsou v církvi lidé, kteří mají prorocké obdarování. Or they have a gift of knowledge. A mají taky slovo poznání. And they tell people things about their life. A prorokují a říkají věci lidem o jejich životě. In the US. A v Americe. People get very excited about that. A lidi jsou z toho velice nadšení. They love for someone to tell them something about their life. Milují, když jim někdo říká něco o jejich životě. One woman went to a meeting. A jedna žena na shromáždění. She came back to her pastor. Přišla za svým pastorem. She said that preacher told me my address. A ona říká, ten kazatel řekl, jaká je moje adresa. He told me where I lived. On mi řekl, kde já žiju. And the pastor looked at her. A ten pastor se na ní podíval. And said, you didn't know where you lived? A on říká, ty jsi nevěděla, kde žiješ. But people get really excited. Ale přesto jsou lidi velice nadšení. Other people get really nervous. A jiní lidé jsou zase trošičku nervózní. Because they don't want people knowing about their life. No, protože nechtějí, aby jiní věděli o jejich životech. But God knows all about your life. Ale Bůh ví úplně všechno o tvém životě. He knows the secret things that are hidden in your heart. A ví o těch skrytých věcech ve tvém srdci. I think we can know that he knows everything. A on prostě ví všechno, rychleji než si myslíme. But I'm going to contradict myself today. Sorry. I'm going to give a contradiction. I'm going to say the opposite. A já bych rád řekl něco z té opačné strany. Establish with you that God knows everything. A začnu s tím, že Bůh ví všechno. But I want to tell you some things God doesn't know. A chtěl bych říct něco, co Bůh neví. Maybe this will be my last chance to preach in the Czech Republic. A možná to je poslední šance kázat v České republice. Or maybe you will agree with me before I'm through. No, možná že budete souhlasit s tím, co říkám. But I want to tell you four things that God doesn't know. A chtěl bych říct čtyři věci, které Bůh neví. It's very simple. A je to velice prosté. Here's the first thing I'll tell you. A první věc, kterou chci říct. God doesn't know any sinner he doesn't love. A Bůh nezná, neví o žádném hříšníkovi, který ho miluje. No matter what you've done. Nezáleží na tom, co jsi udělal. God loves you. Bůh tě miluje. No matter how many of God's laws you've broken. Nezáleží na tom, kolik těch božích zaslíbení jsi porušil. God still loves you. Bůh tě miluje. You may have broken all 11 of the 10 commandments. Možná jsi porušil všechna boží přikázání, nebo 11 božích přikázání. Bůh tě stále miluje. But God still loves you. Stále tě miluje. I'm here to tell you this morning. A jsem tady proto, abych ti dneska ráno řekl. There is nothing you can do. Tady není nic, co by si mohl udělat. To make God stop loving you. Aby si Boha zastavil v tom, aby tě miloval. The greatest text of the Bible. A ten nejskvělejší text v Bibli. It tells us how much God loves us. Je o tom, jak moc nás Bůh miluje. For John 3:16 says. Jan 3:16 říká. God so loved the world. Že Bůh tak miloval svět. And that's not talking about the planet. A on nemluví o planetě Zemi. That's talking about us. On mluví o nás. The people of the earth. O lidech, kteří žijí na Zemi. God so loved us. Že Bůh tak nás miluje. That God gave his only begotten son. Že dal svého jednorozeného syna. That whosoever believeth in him. Kteří a každý, kdo v něho věří. Should not perish. Nezahyne. But have everlasting life. A bude mít věčný život. That's how much God loves you. A to je, kde můžeme, to je to místo, kde můžeme vidět, jak moc nás Bůh miluje. That's how much God loves sinners. To je to místo, kde můžeme vidět, jak moc Bůh miluje hříšníky. He loves sinners so much he died for us. A on miluje hříšníky tak moc, že za ně zemřel. In the book of Romans. A v knize Římanům. Chapter 5 and verse 8. Kapitola 5, verse 8. It says God commended his love towards us. Že Bůh projevil svoji lásku světu. That while we were yet sinners. Ještě v momentě, kdy jsme byli hříšní. That Christ died for us. Tím, že Ježíš za nás zemřel. It wasn't for the righteous that Christ died. To nebylo pro spravedlivé. It was for the unrighteous. To bylo pro ty nespravedlivé. It was for the sinner that Christ died. To bylo pro hříšníky, pro které Ježíš zemřel. Because God loves sinners. Protože Bůh miluje hříšníky. We may look around us in this city. Můžeme se podívat kolem nás v tomhle městě. We may see people who do awful things. A můžeme vidět lidi, kteří dělají ošklivé věci. We may condemn them for their sins. Můžeme je odsuzovat za jejich hříchy. But Christ loves them. Ale Ježíš je miluje.
He loves all sinners. On miluje všechny hříšníky. If you could think this morning. A když byste přemýšleli dneska ráno. Of the most awful person you know. O té nejošklivnější osobě, kterou znáte. The worst person that you know. Tu nejhorší osobu, kterou znáte. It might be the person you're married to. A možná to je osoba, kterou jste si vzali. I hope not. Ale doufám, že ne. But you think of the worst person you know. Ale když budete přemýšlet o té nejhorší osobě, kterou znáte. And God loves that person. Bůh miluje toho člověka. You might not love them. Možná vy ho nemilujete. But God does. Ale Bůh ano. There was a man in the US. A v Americe byl jeden muž. His name was Jeffrey. A jeho jméno bylo Jeffrey. He was an awful man. A byl to ošklivý muž nebo I probably couldn't tell you of a worse man. A nemůžu vám říct o někom, nebo neznám nikoho horšího, než byl on. This man Jeffrey was a mass murderer. A tenhle člověk byl masový vrah. He killed many young men. A zabil mnoho mladých mužů. More than a dozen people he killed. More than 12. Víc než 12. Many, many. Mnoho. But he didn't just kill them. A on je jenom pouze nezabíjel. That in itself is bad enough. A to samo o sobě už je špatné. But after he killed these young men. Ale poté, co je zabil ty mladé muže. He had sexual relations with their dead bodies. Tak s těmi mrtvými měl sexuální styk. I know this is not pleasant. A to není moc potěšující. It's very sickening. Je to nemocné. But that's what this man did. A to je to, co ten muž dělal. And as if that was not enough. A to ještě nebylo dost. After this, he cut their bodies up and ate their flesh. A poté, co tady tohle všechno udělal, tak ta těla ještě rozřezal. He murdered these young men. Zabil ty muže. He molested their bodies. A molested. Abused their bodies. Aha, že zneužil ta těla ještě po té vraždě. And then he took their flesh and cooked it on his stove. A pak je rozřezal a jejich maso uvařil. And ate their flesh. A snědl je. Do you agree with me this morning? This was an awful man. A souhlasíte se mnou, že to byl špatný člověk? It's hard to imagine anyone worse. A je těžké si představit někoho horšího. The police captured him. A když ho policie zatkla? He was sent to prison. A tak ho poslali do vězení. But in prison. Ale ve vězení? Someone told him about Jesus Christ. Někdo řekl o Ježíši Kristu. Someone told him that Jesus loves sinners. A někdo mu řekl, že Ježíš miluje hříšníky. And that man asked Jesus to come into his heart. A tenhle muž požádal Ježíše, aby přišel do jeho srdce. He asked Jesus to forgive his sins. Požádal Ježíše, aby mu odpustil jeho hříchy. And Jesus forgave him of everything he'd ever done. A Ježíš mu odpustil všechno, co kdy udělal. He was killed in the prison. He was murdered. Aha, a on byl poté zabit ve vězení. By another prisoner. A dalším vězněm. But that man today. Ale tenhle muž dnes. That man that murdered. Který zabil. And cannibalized. A byl kanibal. He's in heaven today. Je v nebi. Because God loves sinners. Protože Bůh miluje hříšníky. I don't know if that makes you happy. Nevím, jestli vás to potěší. But that makes me happy. Ale to mě potěšuje, mě osobně. Because if God could love him. Když Bůh je schopen milovat tohoto člověka. I know God can love me. Tak vím, že Bůh je schopen milovat i mě. And I know God can love you. A Bůh může milovat i tebe. Some people want to draw a line. Někteří lidé mohou nakreslit lineu. They want to say if you do these things up here God loves you. Tam se objeví věci appear. If you do these bad things, God loves you. Když uděláš tyhle špatné věci, Bůh tě pořád miluje. But if you do these things down here, God doesn't love you. A pak dole napíšete věci za věci, které vás Bůh, za které vás Bůh nemiluje. But there is no line. Ale takhle to nefunguje. God loves all sinners. Bůh miluje všechny, všechny hříšníky. God loves the fornicator. A Bůh, the adulterer. A Bůh miluje hříšníky. God loves the liar. A lháře. God loves all sinners. Bůh miluje všechny hříšníky. If you're in this room today. A dneska v téhle místnosti. And you're breaking the laws of God. Přestože porušuješ Boží zákon. Be assured that God loves you. Buď si jistý, že tě Bůh miluje. And let me tell you the second thing God doesn't know. A dovolte mi říct druhou věc, kterou Bůh neví. God doesn't know a sin he doesn't hate.
Bůh nezná hřích, který nenávidí. God loves the sinner. Bůh miluje hříšníky. But God hates sin. Ale Bůh nenávidí hřích. If you're breaking the laws of God. A když porušujete Boží zákon. God hates your sin. Bůh nenávidí tvůj hřích. God loves the liar. Bůh nenávidí lháře. But God hates lies. Miluje lháře, ale nenávidí lež. And God will judge sin. Bůh bude soudit hřích. It doesn't matter how much he loves you. Nezáleží how much do. It doesn't matter how much God loves you. Aha, nezáleží jak Bůh moc tě miluje. If you're a sinner, když jsi hříšník, he will still judge your sin. Bude stále soudit tvoje hříchy. Because God is a righteous God. Protože Bůh je spravedlivý Bůh. He is a holy God. Bůh je svatý Bůh. And he hates sin. A nenávidí hřích. In the Bible the scripture says all have sinned. A Bible říká, že všechny hříchy. The word means to miss the mark. Znamená netrefit cíl. The picture is of an archer who shoots an arrow at a target. A je to jako když si představíte lučišníka, který drží luk a šíp a mine ten terč. If he misses the target. A když ho mine? That's the Greek word sin. A to řecké slovo znamená hřích. And if you're missing the target with God. A když minete ten terč? If you're not living in holiness. A když nežiješ ve svatosti? If you're not living in righteousness. Když nežiješ ve spravedlnosti? If you're breaking God's laws. A když porušuješ Boží přikázání? Then you've missed the mark. Tak mineš ten terč. And God will judge your sin. A Bůh bude soudit tvé hříchy. A friend of mine. Jeden můj přítel. The American evangelist Steve Hill. Americký evangelista Steve Hill. Said many, many times. Řekl mnoho, mnohokrát. Sin is doing anything Jesus wouldn't do. Je to, že hřích je něco, co by Ježíš nikdy neudělal. So if you're doing things today that Jesus wouldn't do. A pokud dneska děláš věci, které by Ježíš nedělal. You might be a member of the church. A můžeš být i členem církve. You might work with the children. Můžeš pracovat s dětmi. You might even sing with the worship team. A můžeš být členem chválící kapely. But if you're doing things Jesus wouldn't do. Ale pokud děláš věci, které by Ježíš nikdy nedělal. That's a sin. To je hřích. If you're watching things Jesus wouldn't watch. A pokud se díváš na věci, na které by se Ježíš nikdy nedíval. Listening to things Jesus wouldn't listen to. A posloucháš věci, které by Ježíš nikdy neposlouchal. Saying things Jesus wouldn't say. A říkáš věci, které by Ježíš nikdy neřekl. Then you're breaking God's law. Porušuješ Boží přikázání. And God hates that. A Bůh to nenávidí. Understand the difference. A pochopte ten rozdíl. God loves you. Bůh miluje tebe. No matter what you've done. Nezáleží na tom, co jsi udělal. But he hates it when you break his laws. Ale nenávidí, když porušuješ jeho přikázání. And even though he loves you. I přesto, že tě miluje. He must judge you. Tě musí odsoudit. He must judge sin. Musí soudit ten hřích. Because he's a righteous God. Protože on je spravedlivý Bůh. Let me tell you the third thing God doesn't know. A dovolte mi říct třetí věc, kterou Bůh neví. God doesn't know any way to get to heaven. A Ježíš nebo Bůh nezná jedinou cestu do nebe. Except through Jesus Christ. Mimo cestu skrze Ježíše. Jesus Christ is the only way. Ježíš je ta jedna jediná cesta. Now this all adds up this morning. Oh, sorry. It all sums up. It adds up. It comes together. Mm-hmm, že to jde, že všechno to jde spolu. God loves sinners. Bůh miluje hříšníky. But he hates sin. Nenávidí hřích. So if there's sin in your life, ale když je hřích ve tvém životě, God must judge that sin. Musí Bůh soudit ten hřích. But so that he doesn't have to judge you. A on, sorry. Judge you for your sin. Aha, že musí soudit tebe pro tvůj hřích. He sent his son Jesus Christ. Jeho syn Ježíš Kristus. And Jesus died on the cross. A Ježíš zemřel na kříži. To take your sins away. Aby vzal ty hříchy pryč. There's only one thing that can take sin away. A je tady jedna jediná věc, která může smýt hříchy. You can use shampoo to wash your hair. Můžeš použít šampon na svoje vlasy. You can use soap to wash your clothes. Můžeš použít prášek a mýdlo, abys vypral svoje oblečení. You can use toothpaste for your teeth. Můžeš použít pastu na zuby, na svoje zuby. But only one thing will wash you on the inside.
Ale je pouze jedna jediná věc, tě očistí zevnitř. And that's the blood of Jesus Christ. A to je krev Ježíše Krista. In the Old Testament. A ve Starém zákoně. They believed there was many gods. Věřili, že bylo mnoho bohů. Today most people believe there's only one God. A dneska v dnešní době je spoustu lidí, kteří věří, že je pouze jeden Bůh. But they believe there's many ways to get to God. Ale věří, že je spoustu cest, jak k němu dojít. I want to tell you this morning that's a lie. A já ti chci říct dneska ráno, to je lež. There's only one way to get to God. Je pouze jedna jediná cesta k Bohu. And his name is Jesus. A jmenuje se Ježíš. And he's God's son. Je to Boží syn. And he died for your sins. Který zemřel za tvoje hříchy. The scripture teaches us. A písmo nás učí. While Jesus walked on this earth. Když Ježíš chodil po téhle zemi. He said, I am the way. Říkal, já jsem ta cesta. The truth and the life. Pravda a život. There is no other way to get to God. A není tady žádná jiná cesta, která by nás dostala k Bohu. There is no other way to truth. Není tady žádná cesta, další cesta k pravdě. There is no way to life. Není tady žádná jiná cesta k životu. But through Jesus Christ. Pouze skrze Ježíše. The church cannot get you to heaven. Církev tě nedostane do nebe. Mohammed cannot get you to heaven. Mohammed tě nedostane do nebe. Hindus cannot get you to heaven. Ani Hindu ti nedostane do nebe. The only way to heaven. Jediná cesta do nebe. Is through God's son Jesus Christ. Je skrze Božího syna Ježíše Krista. God knows no other way. Bůh nezná žádnou jinou cestu. I've been around the world. Cestoval jsem hodně po světě. I've seen the religions of man. Viděl jsem mnoho náboženství. I've seen the Buddhists with their temples trying to get to heaven. Viděl jsem buddhisty ve svých chrámech, jak se snaží dostat do nebe. I've seen the great temples built by the Hindus. Viděl jsem velké hinduistické chrámy. With literally hundreds of gods carved into the temple. A byly tam tisíce bohů na tom chrámu. They're trying to get to God. Kteří se snaží dostat do nebe k Bohu. I've watched the Muslims bow towards Mecca at their hour of prayer. A pozoroval jsem muslimy v Mecce, jak se modlí. They're trying to get to God. Snaží se dostat k Bohu. I've been in St. Peter's Basilica in Rome. St. Peter's Church. Aha, byl jsem v Římě v církvi svatého Petra. They've came by St. Peter's statue and rubbed his toe. A tam je socha svatého Petra a oni se dotýkají té sochy. They think somehow rubbing that toe they're going to get blessing. A věří, že když se dotknou té sochy, že dostanou požehnání. They rub the toe off. A že oni vlastně ho i tak ošudlali tu sochu. And had to give Saint Peter a new toe. Sorry. They had to give him a new toe, replace his toe. Aha. Aha, jo, že musí, jak oni se dotýkají té sochy, tak mu musí vyměnit palec, jak je ošahaný. A oni doufají, že ta socha je dostane do nebe. A v Mexiku jsem viděl katolíky, kteří přicházejí do džungle. A kteří sklečí na svých kolenou. A volají a věří, že se dostanou do nebe. A modlí se k sochám. A zapalují svíce. Protože doufají, že to je cesta do nebe. Viděl jsem také letniční. A kteří věří, že když se oblečou správným způsobem. A když mají správně upravené vlasy. Je to možná dostane do nebe. But I'm here to make it clear today. Ale já bych to dneska rád napravil. None of that will get you to heaven. Nic z toho tě nedostane do nebe. There's only one way to get to heaven. Je tam pouze jedna jediná cesta do nebe. And that's through God's son Jesus Christ. A to je skrze Božího syna Ježíše Krista. God doesn't know a sinner he doesn't love. A sinner he doesn't love. A Bůh nezná hříšníka, kterého by nemiloval. He doesn't know a sin he doesn't hate. A nezná hřích, který by nenáviděl. He doesn't know any way to heaven but Jesus Christ. A nezná žádnou jinou cestu do nebe mimo Ježíše Krista. The story is told about a man who died and wanted to go to heaven. A jeden příběh nám říká o muži, který zemřel a dostal se do nebe. In the story he stands before Saint Peter. A on stojí před v tom příběhu před svatým Petrem. And he says, "Let me in." A říká, dovol mi vejít.
And St. Peter said not just anyone can come in here. A Petr říká, nikdo nemůže vejít dovnitř. And the man said, well, what must I do? A ten muž říká, ale já musím dovnitř. He said, it's what you did in your life. A to je to, co si dělal, skrze to, co jsem dělal ve svém životě. In your life you must have 1000 points to come to heaven. A tvůj život má 1000. Aha, jo, že měl 1000 bodů, aby se dostal do nebe. So he says, how do I get these points? A jak dostanu tady tyhle body? He said it was what you did on the earth. No, to je skrze to, co si dělal tady na zemi. What did you do? A co si dělal? And the man said, I went to church every service. A on říká, každou neděli jsem chodil do shromáždění. I never missed a service. Nikdy jsem nevynechal. And Peter said, a Petr říká, I'll give you half a point. A on říká, ti dám jenom polovinu bodu. And the man knows he's in trouble. A ten muž si uvědomil, že má problém. He needs 1000 points. A potřeboval 1000 bodů. He's got one half. A dostal pouze polovinu jednoho bodu. He said, what else did you do? A říká, co dalšího si udělal? He said, I gave tithes and offerings. A on říká, dával jsem desátky a přispíval jsem do sbírky. And Peter said, I'll give you half a point. A Petr říká, máš dalšího půl bodu. He has only one point now. Takže to znamená, má pouze jeden bod. He lacks 999 more. Takže mu chybilo 999 dalších. What else did you do? A co dalšího si dělal? I did evangelism with the church. A říká, já jsem dělal evangelizace v církvi. I witnessed to the lost. A svědčil jsem ztraceným. And Peter said, I'll give you another half a point. A Petr říká, máš dalšího půl bodu. And the man is in real trouble. A ten chlap má skutečně problém. He doesn't see how he's going to get into heaven. A že neví, jak se dostat do nebe. And Peter said, didn't you do anything else? A Petr říká, nic dalšího ve tvém životě, co bys zmínil? And the man said, well, when I was a young boy. A ten muž říká, když jsem byl malý kluk, I heard the gospel preached. Jsem slyšel evangelium. I asked Jesus to come into my heart. A pozval jsem Ježíše do svého života. And to wash my sins away. A on obmyl moje hříchy. And Peter said, a Petr říká, why didn't you tell me that? On říká, proč jsi mi to neřekl? That's worth 1000 points. A to je za 1000 bodů. That's how you get to heaven. A to je ten způsob, jak se dostanete do nebe. You don't get to heaven by doing good things. Skrze dobré skutky, to není ta cesta. You get to heaven because Christ did it all. Je to proto, že Ježíš to dokonal. He paid the price for you. On zaplatil tu cenu. Now let me finish this morning. A dovolte mi, abych zakončil dnešní ráno. Let me tell you the fourth thing that God doesn't know. A dovolte mi říct čtvrtou věc, kterou Bůh nezná. God doesn't know a better time than right now. A Bůh nezná lepší čas, než je právě teď. Paul said to the Corinthians. Pavel říká Korinským. Today is the day of salvation. Dneska je den spasení. Now is the accepted time. Dneska je ten den. If you're here today, pokud slyšíš dneska and you're breaking God's laws, a porušuješ Boží přikázání, Jesus died for you. Ježíš za tebe zemřel. He paid the price for your sin. Zaplatil cenu za tvé hříchy. And the time to have your sins forgiven. A je tady čas, aby tvé hříchy byly odpuštěny. Is not tomorrow. Není to zítra. Tomorrow is a word only in a fool's dictionary. A zítra to je jenom slovo ve slovníku bláznů. Because you have no promise of tomorrow. Nemáš žádné zaslíbení zítřka. You only have today. Máš pouze dnešek. And today is the day of salvation. Dnes je den spasení. Jesus loves you this morning. Ježíš tě miluje dnešní ráno. He died to take your sins away. On zemřel, aby vzal tvoje hříchy. So if you're here, pokud slyšíš, and there's sin in your life, a je hřích ve tvém životě, now's the time. Teď je ten čas. Today's the day. Dneska je ten den, to let God take your sins away. Aby Bůh vzal tvoje hříchy. I'm not talking about being a church member. Nemluvím o tom, aby se stal členem církve. You can be a church member and go to hell. Můžeš být členem církve a směřuješ do pekla. I'm not talking about being baptized. Nemluvím o křtu. You can go to hell with water baptism waters on your face. Přestože jsi pokřtěný, můžeš směřovat do pekla. I'm talking about receiving Christ. Já mluvím o přijetí Ježíše Krista. For the forgiveness of your sins. O odpuštění tvých hříchů. I was preaching at a church in the US. A jednou jsem kázal v církvi v Americe. A small church in a small town. Malá církev v malém městě.
When I came into the parking lot, I saw a man that I'd never seen before. A když jsem přišel na parkoviště, viděl jsem muže, kterého jsem nikdy předtím neviděl. He came on a motorcycle. A přijel na motorce. And he looked like a motorcycle rider. A vypadal jako motorkář. He had a beard and long hair. Měl vousy, dlouhé vlasy. And a leather jacket. A měl koženou vestu. Just the typical American motorcycle rider. Typický americký motorkář. I invited him to the service. A já jsem ho pozval na shromáždění. He came in and I preached. A on přišel, přijal mé pozvání a já jsem kázal. At the end of the service. A na konci shromáždění. I gave opportunity for people to have their sins forgiven. A jsem dal příležitost, aby lidé mohli vyznat své hříchy. This man raised his hand for prayer. A tenhle muž pozvedl ruku k modlitbě. In just a few minutes this morning. A this morning. This morning, aha, just a little bit. Pár minut tohle ráno. I will ask you to raise your hand if you need your sins forgiven. Bych vás požádal, ty, kteří potřebujete očistit své hříchy. And this man raised his hand. Když tenhle muž pozvedl svoji ruku. But I asked him to come forward. Když jsem požádal, aby přišel dopředu. To accept Christ. Aby přijal Ježíše. And he didn't come. Ale on nepřišel. I invited several times. Pozval jsem ho několikrát. A number of people came that day to receive Christ. Ten den přišlo několik lidí, aby přijali Ježíše. But he didn't come. Ale on nepřišel. When the service was over. A když shromáždění skončilo. He walked around the building to where I was sitting. A on obešel tu místnost, kde jsem seděl. He sat down beside me. A sedl si vedle mě. And told me that he enjoyed the service. A řekl, že si užil to shromáždění. I asked him if he could come back that night. A zeptal jsem se ho, mohl bys přijít dneska večer? But he was in a hurry. Ale on měl naspěch. Because he had to go to work. Protože musel do práce. So he left the building. A když opustil tu budovu. On Tuesday I got a phone call in the morning. A další úterý ráno jsem dostal telefonát. A woman said, I hope you don't mind me calling you. A žena říkala, asi nevíš, kdo ti volá. I want to ask you about that man that came and sat by you. A chtěla bych se tě zeptat na toho muže, který seděl vedle tebe. She said, do you remember him? Pamatuješ si na něj? And of course I did. A samozřejmě pamatuju si. She said, what did he tell you? A co ti řekl ten muž? And I told her what I told you. A řekl jsem jí, co mi řekl. He enjoyed the service. Že si užil to shromáždění. He had to go to work. A že musí do práce. She said, did he tell you that he accepted Christ? A řekl ti, jestli přijal Ježíše? And I said, no, he did not tell me that. A já jsem řekl, ne, nic takového neříkal. And she said, yesterday he was killed on his motorcycle. A ona říká, včera zemřel na svojí motorce. And I don't know this morning. A já nevím tohle ráno. If that man is in heaven or in hell. A nevím, jestli tenhle muž je v nebi nebo je v pekle. I don't know. Nemám ponětí. I wish I could do it over. A přál bych si, aby to tak bylo. I would have prayed with him before he went out the door. Abych se s ním modlil, než odešel. But I thought he had another chance. A nevím, jestli měl další šanci. I don't know if he was saved or not. Nevím, jestli byl spasen nebo ne. He raised his hand. Pozvedl svoji ruku. But that won't take your sins away. Ale to neočistí tvoje hříchy. The woman said he had a tear in his eye. A ta žena měla slzy v očích. But that won't take your sins away. Ale to neočistí tvoje hříchy. I wished he had prayed with me. A přál bych si, abych se modlil. So I don't know this morning. Nevím tohle ráno. That man could be in heaven. Jestli ten muž bude v nebi. But he could be in hell. Nebo v pekle. This much I know for sure. A tohle vím jistě. It was his last chance. Byla to jeho poslední šance. It was his last opportunity. To byla jeho poslední příležitost. Whether he's in heaven or not. Jestli je v nebi nebo ne. It was the last chance he ever had. To byla poslední šance, kterou měl. And this morning. A tohle ráno. In this service. Na tomhle shromáždění. Could be your last chance. To může být tvoje poslední šance. If there's sin in your life. Pokud je hřích ve tvém životě. If you're doing things Jesus wouldn't do. Pokud děláš věci, které by Ježíš nikdy nedělal. Today is the day. Dneska je ten den. To let him take your sins away. Aby si dovolil Ježíši, aby vzal tvé hříchy. Let's pray this morning. Pojďme se modlit. Heavenly Father, nebeský Otče, I thank you today. Já ti děkuji dneska. For the simplicity of your word. Za tvoje slovo. I ask you to speak to these people today. Prosím tě, aby jsi mluvil k těmhle lidem dneska. I ask you to change hearts in this room. Aby jsi měnil jejich srdce v téhle místnosti. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše.
Amen. Amen. Your heads are bowed across the room, please. Sorry. Everyone bow your heads. Já prosím, skloňte všichni hlavy. I want to ask you, is there sin in your life today? A chci se tě zeptat, je dneska hřích ve tvém životě? I'm not asking you if you're a church member. Neptám se tě, jestli jsi členem církve. I'm asking you, are you doing things Jesus wouldn't do? Ptám se tě, jestli děláš věci, které by Ježíš nedělal. If you would say to me, pastor, I'm doing things Jesus wouldn't do. A pokud bys řekl, pastore, ano, dělám věci, které by Ježíš nikdy nedělal. I want him to forgive me today. A chci, aby mi Ježíš odpustil. I ask you to put your hand up in the air. Prosím tě, pozvedni svoji ruku. Because I want to pray for you this morning. Chci se za tebe dneska ráno modlit. God bless you. Bůh ti žehnej. Several have raised their hand. Pár z vás zvedá ruce. Maybe you've broken God's laws this week. You want to raise your hand. Možná jsi porušil Boží přikázání minulý týden, proto zvedáš ruku. I want to pray for you. Chci se za tebe modlit. You can put your hand up and back down. Můžete dát ruku dolů. Is there someone else? Je tady ještě někdo další? You've broken God's laws. Kdo porušujete Boží přikázání? Maybe you've never received Jesus as your savior. Možná jsi nikdy nepřijal Ježíše jako svého spasitele. Or perhaps you have received him, but you're not walking like you should walk. A možná, že jsi ho přijal, ale nekráčíš s ním, jak by si měl kráčet. And you want your sins forgiven today. Potřebuješ očistit hříchy. Is there one more to raise your hand? Je tady ještě někdo, kdo by měl pozvednout ruku? Thank you very much. Would you stand with me today? Prosím, postavte se dneska se mnou. I want to ask everyone here today to do me a favor. Já bych rád dneska požádal každého z vás, abyste mi udělali laskavost. Would you do me a favor this morning? Můžete pro mě udělat laskavost? I've traveled a long way to be here to preach. A cestoval jsem dlouho, abych tady dneska ráno mohl být. And I count it a privilege. A mám privilegium. But I want you to do something for me. A rád bych vás požádal, abyste pro mě něco udělali. In about a minute. A průběhu jedné minuty. Just about one minute. Během jedné minuty. I'm going to ask you to do something. Vás požádám, abyste něco udělali. Don't do this until I ask you. Nedělejte to, dokud vás nepožádám. But I want everyone in the room. Chci, aby každý v téhle místnosti. In the balcony, on the floor. Nahoře a tady dole. I want everyone to do this. Aby každý udělal. I want you to turn to the person beside you. Aby ses otočil k tomu, kdo stojí vedle tebe. Don't do it until I ask you. Ale nedělej to, dokud vás nepožádám. When we're ready, we'll all do it together. Musíme být připraveni, než to uděláme. But I want you to turn to the person next to you. Otoč se k té osobě vedle tebe. And ask them this simple question. A požádej ho prostou otázku. Do you need Jesus to forgive your sin today? Potřebuješ Ježíše, aby očistil tvé hříchy dnes? That's all. A to je celé. No sermon. Žádné kázání. I've already preached. Už jsem kázal já. I just want you to ask. Jenom se zeptejte. In about 30 seconds. A za 30 vteřin. Everyone's going to do this. To udělá každý z vás. When someone asks you this question. A když se tě někdo zeptá tuhle otázku. When they say, do you need your sins forgiven today? Když řekne, potřebuješ, aby Ježíš očistil dneska tvoje hříchy. Don't you lie. Nelži. I don't care who you are. Je mi jedno, kým jsi. You might be the most important person in this church. Možná jsi ta nejdůležitější osoba téhle církve. But don't lie. Ale nelži. People have died because they lied in church. Protože lidé jsou mrtví. Not saying that would happen to you. A neříkám, že se to stane tobě. But don't lie to God. Ale nelžete Bohu. Tell the truth. Říkej pravdu. Somebody's going to ask you the question. Někdo se tě zeptá tuhle otázku. Do you need your sins forgiven? Potřebuješ očistit hříchy? If the answer is yes, když ta odpověď je ano, say yes. Řekni ano. And that person's going to take you by the hand. A ta osoba na tebe vloží ruce. And they're going to walk to the front with you. A půjde s tebou dopředu. And God's going to take your sins away. A je to Bůh, který vezme tvoje hříchy. Now it's most important. A to nejdůležitější. That everybody does this. Je, že to udělají všichni. Because the one that isn't asked. Protože každý, kdo bude tázán, might need it the worse. Might need it more. Might need to be asked more. Aha, možná bude muset být žádaný víc. So if it's your husband, jestli to je tvůj muž, if it's your wife, nebo žena, if it's your father, nebo tvůj otec, ask everyone. Zeptejte se každého. Would you do it right now?
Uděláte to prosím teď? Turn to your neighbor. Otočte se ke svému sousedovi. Ask, do you need your sins forgiven? A zeptej se, potřebuješ, aby tvé hříchy byly očištěny? If the answer is yes. A pokud ta odpověď je ano. Bring them to the front now. Přiveďte je tady dopředu. Many have already raised their hand. Mnoho z vás pozvedlo ruce. Bring them to the front right now. Přiveďte je dopředu. Bring them to Christ. Přiveďte ke Kristu. If you're in the balcony. Pokud jste na balkoně. And you need your sins forgiven. Potřebujete odpuštění hříchů. Come this morning. Přijďte. No one's going to embarrass you. Nikdo vás nebude odsazovat. You can see that many have already come. Podívejte, kolik lidí přichází. If no one asks you the question. Když se tě nikdo neptal tuhle otázku. But you need your sins forgiven. Jestli potřebuješ očistit hříchy. You come with these that are here. Tak přijď přesto. Everyone that needs your sins forgiven. Každý z nás potřebuje odpuštění hříchů. Hallelujah. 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 God loves you. Bůh tě miluje. He died for your sins. Zemřel za tvoje hříchy. We're waiting for these to come from the balcony. Počkáme na ty, kteří přicházejí z balkonu. But ask everyone here to put your hand on your heart. A prosím, položte si každý z vás ruku na srdce. And why am I asking you to do that? A během toho, když vás žádám. Did you know you can miss heaven by 18 inches? By this much. You can miss heaven this much. Možná, že minete nebe jenom o takový kousek. You can have religion in your head. Možná máte náboženství ve své hlavě. And not have Jesus in your heart. Ale nemáte Ježíše ve svém srdci. So we're praying from our heart. Budeme se modlit za naše srdce. I want everyone in the room. A každý v téhle místnosti. Say this prayer out loud. A řekne tuhle modlitbu nahlas. From your heart. Z vašeho srdce. Let's pray together. Pojďme se modlit společně. Say heavenly Father. Řekněte nebeský Otče. I thank you. Já ti děkuji. For Jesus Christ. Za Ježíše Krista. I thank you. Já ti děkuji. That he lived among us. Že žije mezi námi. I thank you that he died for my sins. Já ti děkuji za to, že zemřel za mé hříchy. I thank you that he was raised from the dead. A děkuji ti za to, že byl vzkříšen. And that he lives forever. A že žije na věky. To take my sins away. Aby vzal mé hříchy. I ask you right now. A prosím tě právě teď. Forgive me of my sins. Odpusť mi mé hříchy. Wash me in your blood. Očisti mě svojí krví. With your help. S tvojí pomocí. By your grace. Tvojí milostí. I will not go back to sin. Se nevrátím k hříchu. I will live for you. A budu žít pro tebe. Every day of my life. Každý den mého života. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. Amen. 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 Hallelujah. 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 I believe God has heard our prayer. A já věřím, že Bůh slyší naše modlitby. I believe your sins are forgiven. A věřím, že tvé hříchy jsou odpuštěny. We're going to take a moment right now. A teďka ještě za malou chvíli. Just for a moment. Jenom malou chvíli. Then I'll turn the service back to pastor. A než vrátím mikrofon pastorovi. But God loves the sound of your voice. Bůh miluje tvůj hlas. We've said a prayer together. Řekli jsme tu modlitbu společně. And God has heard our prayer. A Bůh slyší naše modlitby. But I want to give you a moment. Ale rád bych. To talk to God in your own words. Abyste chvíli mluvili svými slovy s Bohem. To tell him that you're sorry for your sin. Abyste sami řekli, že je vám líto vašich hříchů. And you're thankful that Jesus has forgiven you. A že jste vděční za to, že vám Ježíš odpustil. So just take a minute. Tak pojďme to udělat. And you talk to God. A vy mluvte s Bohem. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.